Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a po delší době mám pro vás další kvíz. Dneska budu hádat hůlky, to znamená, že se budu snažit určit, která hůlka patří ke které postavě. Musím říct, že tohle bude pro mě asi docela výzva, protože nikdy mě to příliš nezaujalo. Vím, že je spousta lidí, co to třeba sbírá a zná to naspaměť. Mě to ale nikdy v tom filmu úplně neoslovilo, že bych řešil, jak čí hůlka vypadá. Jasně, budu si je pamatovat, ve videu budu mít možnosti, takže nejspíš velkou část budu schopný odhadnout, ale jestli všechny, to uvidíme. Moc by mě potěšilo, kdybychom dali 777 lajků pro tohleto video, sedmička je přece nejmagičtější číslo. Na odběr u kanálu Cage Dragon taky rozhodně nezapomeňte, pokud vás teda baví svět čar a kouzel samozřejmě. A jdeme na YouTube kanál Super Quiz, kde si tenhle ten quiz teda jdeme vyzkoušet. Takže hned první hůlka je celkem jednoduchá, máme tady samozřejmě Hagridovu hůlku, je to možnost B tedy, protože on měl svou zlámanou hůlku ukrytou do deštníku, aby vlastně, no, to, jako bylo to zajímavé maskování, ale nevím, jestli by mu na to někdo nepřišel, kdyby moc chtěl. Každopádně Harryho hůlku dokonce někde doma jsem měl, protože se prodávala kdysi k takové kouzelné verzi šachu, je to samozřejmě Ačko, které měly vlastně, ta hůlka v sobě měla magnetek, figurky v té podstavě měly magnetek a tím pádem jste měli možnost je posouvat. No, u Hermiony si úplně jistý nejsem, ale myslím si, že to je Bčko, že ona měla takovou docela jako pokřivenou, takovou jako ale i zdobenou hůlku, buď je to A nebo B, ale myslím, že B. Ano, myslím si to správně, takže i třetí možnost moje byla trefená, za což jsem rád. Ok, Fleur de la Cour. To bych si typl, že bude buď A nebo C. Spíš to bude Cčko, protože je taková zdobná hodně. Ta rukojeť, to by mi k ní sedělo, že by ji takovouhle vyrobili, je to tak. Ale upřímně jsem tohle to nevěděl, tohle bych fakt jako z hlavy nedal. No, u Lucie se Malfoy zemře, ale naprosto jistý, to je možnost A, protože Lucius Malfoy nosil tu hůlku vlastně ve své holi, takové té vycházkové. Takže když měl možnost, tak vytáhl hůlku právě z ní. Někdy samozřejmě takhle asi nenosil, ale tohle byla třeba hůlka, která se mi vždycky líbila a vrila se mi do paměti. No, ta Voldemortová je samozřejmě Cčko, tady si myslím, že třeba Bčko vypadá jako elegantně hezky a docela by i k němu seděla, ale je to samozřejmě C. Je to hůlka s tou kostí, kterou jsme mohli poprvé vidět až asi v Ohnivém poháru, si myslím. Vlastně jinde by to nedávalo smysl. Ok, Bellatrix. Já si myslím, že měla takovou tu zahnutou, že to bude Bčko. Tady si nejsem teda upřímně jistý, ale myslím, že to bude B, že měla takovou zahnutou hůlku. Je to tak? Ale tady jsem si teda vážně jistý nebyl, ani zdaleka, ani zdaleka. Brumbál měl samozřejmě B, bezovou hůlku, tady asi nezaváhá žádný fanoušek Harryho Pottera. Včetně mě teda, samozřejmě je to bezová hůlka, která má teda moc pěkný design. Nevybavuju si, kdy přesně jsme měli možnost Brumbálovu hůlku vidět poprvé. Takže v prvních dvou dílech si myslím, že ani ne. Jejda, Ronalde, ty máš asi Cčko, ty máš asi takovou tu klasickou, normální hůlku. Ta Ačka ani nevím, že by... Ne, dáme C, ale tady si opravdu jako reálně u tohle tepl... Wow, vážně? Reálně jsem vůbec netušil, která postava takovouhle hůlku, nebo Urona jsem si to fakt nepamatoval. U Umbridgeové ale vím, to je Cčko, že byla taková, ona byla hodně krátká, pokud si dobře pamatuju, ta hůlka. A byla taková strašně zdobná, to k ní sedí. Ale tyjo, tak to, že jsem nevěděl Ronovu hůlku, to mě docela překvapilo. Jako reálně jsem, jako fakt jsem do dneška netušil, jak vypadá. No, Lenčina. Typnu asi B, ale upřímně nevím, nejvíc mi to k ní sedí. Zkusíme to. A je to Cčko, no. Tahle hůlka mi byla povědomá, ale že patří zrovna jí, to bych fakt nevěděl. Minerva McGonagallová. No, tak to taky upřímně nevím. Já typnu C. Typnu Cčko. Je to A, tyjo, tak to bych vůbec... Jako, já jsem teď si snažil vybavit tu scénu, kde ona vlastně chrání Harryho před Severusem Snapem. Drako měl podle mě, to bude to Bčka, Bčko bude Drakova asi tím pádem. Byla taková, neměl nějakou světlou, ne? Já si myslím, že byla normálně tmavá. Je to tak? Tak jo, tak tuhle jsem přisoudil předtím Ronovi, ale patřila Draku Malfoyovi. Ginny, ty jo, holka, že bys měla to Cčko, anebo Ačko? Bčko mi k ní moc nesedí, to si nemyslím. Dáme C. Zkusíme Cčko. Je to tak? Ta Bčko, to vypadá kopyto ten spodek, že by to... Tyjo, Cedric. Typnu B, první přijaká spíš holčičí, Cčko nevím. Dáme B. Tak jo, tak dobře, tak Cedricu promiň. Tvoji hulku jsem neznal.
hůlka Molly Weasleyové. Ty jo, vůbec nevím. Tipnu B. Já si pamatuju jenom tu scénu, kdy měla vytaženou jednou a myslel jsem si, že byla taková jako světlejší, ale upřímně to bych fakt jako sám nevěděl. Lupinová hůlka. Tak to taky nevím. Tipnul bych Ačko. Je to tak, dobře. Vůbec mi to k němu nesedí, teda tahle hůlka, ale v pořádku. Neville, tyjo, co ty si mohl mít za hůlku? Zkusím Bčko, zkusím B, že by to bylo... Je to A, dobře, Nevillovu hůlku jsem asi teda tím pádem v životě neviděl. Některé mě až udivují. Tyjo, Oliver Wood, to dokonce jako víme, jakou měl hůlku, jo. Tipnu si, že Cčko, ale já si reálně vůbec nevybavu, kdy držel v ruce hůlku v nějaké scéně. Fakt, jako vůbec nevím, tyjo. Oliver Wood, jako čekal bych spoustu jiných postav. Čo? Že by tam měla to Bčko, ale mi to sedí spíš ke zlé postavě, ale dám B. A to mě přijde, nebude jí, ne. To mi vůbec, to bude mít nějaký smrti, nebo někdo takový, něco jako, ježiš. Dean Thomas, to taky víme, jo. Tipnu asi A, ale taky jako fakt asi, jasně, Dean někde ve filmu určitě hůlku držel v ruce. Bylo to Bčko, ale fakt tohle jsou postavy, u kterých bych mě vůbec nenapadlo, že v tom, jakože že máme určené, čí to hůlka je. Snapeovi bych typl na Bčko, ta Ačko, že by tam měl něco, Bčko si myslím, že měl tmavou hůlku, rovnou, myslím si, že to bude B. OK, tak aspoň tohle. Tam ta první vypadala až moc jako taková na clickbait. Lockhart měl Ačko, měl takovou světlou hulku. Ne, to bude Cčko, on měl světlou hulku, ale to bude Cčko. A bude, to je takové moc zdobné, to bude Lockhartovo. Lockhart bude mít zdobnou hulku, jako vyvedenou, že jo? No. Uf. Aspoň tohle se dalo odůvodnit a vybavit si. Tyjo, Kingsley, tyjo. Já bych řekl, že možná i Cčko, tyjo. Cčko nebo Ačko, dáme C. Je to A, bohužel, ale zúžil jsem výběr na tyto dvě, aspoň něco. A tohle bude ta Cčková, ne, Narcissy Malfoyové. To tak sedí k těm Malfoyovým, že by tohle měla ona. To musí být ono. Neříkejte mi, že ne. No tak. No. Aspoň, že tohle. No ale úspěšný v tom teda moc nejsem. Tohle mi fakt moc nejde. Tyjo, je to všechno. Upřímně vůbec nevím, kolik jsem mohl nazbírat bodů. Fakt, reálně, dozvím se to asi až od vás dole v komentářích a při střihu tohohle videa, jak špatný jsem v tom byl. Vy mi rozhodně dejte vědět, kolik hůlek vy jste poznali a dokázali správně určit. Já moc ne, to jste viděli právě teď v tomhletom krátkém videu. I tak ale doufám, že se vám dnešní video, které zase nebylo žádné lore, nic, ale prostě občas nějaké ty kvízíky sem se snažím dávat, protože část z vás to zajímá, tak... Snad se vám líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte like a odběr, jak jsem říkal v úvodu videa, a teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme zase někdy na tomhle kanále u nějakého příštího videa, ať už to bude nějaký kvíz, nebo zase ta běžnější tvorba.